Finanční odbor nabízí nově veřejnosti elektronický objednávkový systém. Zatím byl klienty úřadu využíván jen na odboru dopravy a odboru občanských záležitostí. Od ledna funguje i v rámci odboru finančního. Je to v podstatě velice výhodné pro lidi, kteří o tom vědí a kteří mají přístup doma k internetu. Nemusí se obávat stání, postávání v nějakých frontách, protože z domu, z pohodlí domova nebo z nějakého jiného prostředí, zkrátka od počítače, si vyberou jednak službu, kterou chtějí, čili třeba uhradit poplatek za psa nebo za komunální odpad, to všechno přes webové stránky, vyberou si den, vyberou si i hodinu, která se jim zdá vhodná, aby se dostavili na ten úřad. Místo si lidé rezervují a pak už jim přijde příslušný PIN. Občan se ve sjednaný čas dostaví na finanční odbor, zadá svůj vygenerovaný 4-místný číselný kód na dotykové obrazovce terminálu, vytiskne si lístek s pořadovým číslem a je přednostně zařazen do fronty. Je potřeba, aby přišli nebo respektive zadávali ten PIN ne více než 5 minut před stanoveným tím časem a zase ne později než 5 minut. Je ta tolerance plus minus 5 minut, pokud přijdou o hodně dřív, tak ještě jim to neumožní ten vstup, pokud přijdou zase o hodně později nebo o nějakých více než 5 minut později, tak už bohužel ten jejich čas rezervovaný v uvozovkách propadá. Nově je právě na finančním odboru objednávkový systém, že můžete z pohodlí domovat, objednávat si. To nevím, to opravdu nevím. Takže můžete nejenom tady, ale na internetu. Aha, tak teď už to vím. Myslíte, že třeba využijete někdy? Já ne. Víte, že na finančním odboru je nově objednávkový systém na internetu od ledna? Na finančním to nevím. Využijete třeba někdy potom v budoucnu? Možná jo. O nové službě prostějovského magistrátu zatím lidé moc nevědí. Informace je ale zveřejněna na webových stránkách města a občané se o novince dozví také na finančním odboru. V každém případě ušetří čas. Další objednávkový systém radnice zavedla v rámci zkvalitňování služeb občanům.